Já musím říct za hlubokou, že to je ohromná čest mít Supercup tady, protože to je největší turnaj mládežnický v Evropě s 24 týmy a téměř přes 400 hráčů. Obedient to the rules that govern them, in a chivalrous spirit for the glory of baseball and the honor of our teams. Pro mě je úplně fantastické, že po dvou leté přestávce se tady se Supercupem zase scházíme a trošku jsem měl strach, ale musím říct, že už teď vidím, že ten turnaj bude lepší a lepší. A budu se těšit na setkání během celého víkendu a užijte si to a pěknou hru. Pojďte to pochytat, rytíři! Ty tři dny, který trvají ten turnaj, tak se tu odehraje nějakých 88 zápasů, což si myslím, že je neuvěřitelný a vlastně nemá to obdoby. That's what it's about, I think. I think getting together with the kids from all over the world pretty much is great, and then the parents connecting is just very special. Je to jeden z vrcholů sezóny, rozhodně vrchol, co se týče nějakého mezinárodního turnaje. Jsou tady týmy jako třeba španělský tým nebo Londýn. Jsou to týmy, které mají jiný temperament. Je to jiná atmosféra při těch zápasech, než co zažíváme běžně. Hráči se dostanou zase do jiných situací, do jiného tlaku, takže ty zkušenosti, které tady nasbírají, tak pro další vývoj jsou k nezaplacení. Amazed with the quality of the organization, with the level of play, with the facility. It is just a pleasure to be here, and we're very grateful that we get this opportunity, and we look forward to come back in the next few years. Dneska všichni o nás vědí, i na Evropské baseballové asociace jsme hodnoceni vlastně jako nejlepší turnaj v této kategorii v Evropě. Takže jsme na to pyšní a teď po dvou letech pořádáme 11. ročník. Nezapomeňme, že se tenhle turnaj rozhoduje nejenom na hřišti, ale také v kategorii Masters nebo v soutěžích Masters, takže obě dvě tyto činnosti se obodují a z toho vznikne vítěz Supercupu. To je dlouhodobá a dobrá tradice. Kromě těch čtyř baseballových hřišť, které tu máme, a bullpeny a pálkařské haly, šest pálkařských hal, tak je to samozřejmě víceúčelové hřiště, ať je to lanový park, adventure golf, ale i ta relaxační zóna. Pro ty nejmenší je tady špuntárium a pro ty, když je takovýhle krásný počasí, tak si můžou vychutnat vlastně relax na pláži a můžou se vykoupat v řece, která je tu pro všechny. Je tady obrovské výhodné to zázemí pro ty děti, to znamená ty děti, které jsou tady celý den, tak si tady můžou hrát a opravdu to vychází úplně výborně. Jsme moc spokojeni s tím rozhodnutím. A samozřejmě po prvním dnu se mi zdá, že je na co navazovat a že hluboká je
je dobrý areál speciálně pro tuto kategorii, protože s touto kategorií jezdí rodiče, takže je to prostě taková rodinná akce. Je úplně jiná, než byla v Praze, ale když vidíte tady ten areál, jak to tady vypadá, tak si myslím, že si to tady každý opravdu ten turnaj užije.